Dámy a pánové, vítejte u dnešního překladu Broutalku, který je upřímně naprosto seriózní a jste nejlepší, který jsem kdy viděl, a já vám dnes vysvětlím vše, na co potřebujete vědět. Předem vám děkuji za úspěch předchozího překladu, který má skoro 20 000 views, což je totálně crazy, a já moc doufám, že se vám tento překlad bude líbit podobně. Ještě nezapomeňte mrsknout like a odběr, míříme na 50 000 odběratelů a taky se tím ujistíte, že vám neuteče ani příští překlad Broutalku. Classic Brawl Event bude od 12. do 31. července a přinese nám zpátky Megaboxy. Megaboxy jsou zpátky a Supercell si z nás tentokrát nedělal srandu a myslel to smrtelně vážně. Na získání Megaboxu potřebujete nazbírat 12 Star Tokenů, co jsou právě ty Star Tokeny, co byly ve hře několik let zpátky, sbírali jste jimi Big Boxy a fungují úplně stejně. Nebyli, že budete mít u některých modů, tentokrát ne u všech, a když vyhráte jednu hru, tak se vám přišle jeden Star Token do těch 12 potřebných. Budete ale moc získávat i za speciální questy, jako třeba odehrát 5 her s nějakým cápkem z vašeho klubu, takže s vámi možná konečně i budu trochu hrát, a taky z challenge, která bude během tohoto eventu. Z Megaboxu budou padat Brawleri, Blingy, Skinny, což nevím jak vy, ale tohle byl v době boxu můj sen, Coiny, Pavry a Gemy. Také z Megaboxu můžete získat nový Hypercharge skin na Ricka nebo dvě jeho další variace z tohoto eventu, který už se pak bude dát získat jen za 799 gemů, takže bych doporučoval mít štěstí a dostat ho z Megaboxu, pokud se vám líbí. Jestli Megabox to nazbíráte, otevřete i hned, nebo jich budete chtít nastakovat víc, je na vás. Dva nové Classic Style mody. Mirror Match je nový mod, kde bude každý hrát za stejného Brawlera, ale můžete hrát pouze za ty, kteří byli mezi 21. Brawlery ve hře. Každý je na Pavru 9 s jejich původní Star Powerkou. Možná, že i když byly nějaké změněné, tak budou mít i staré, ale to nevíme, a budou bez gadgetu a Hypercharge, prostě tak, jak tomu bylo dřív, což byla doba, kdy v Brawlcích ani ještě nevystupovali tyto dva šašci. Druhým novým modem je Drum Roll. Ten funguje tak, že když zabijete někoho z vašich oponentů, tak se změníte na jiného Brawlera. Celkově prvé musíte dát 7 killů a taky zde bude platit to o původních Brawlerech a bez nových Star Power, Gadget a Hypercharge. Recolor Classic skinu. Tyhle skiny se budou dát získat z Megaboxu a po skončení eventu možná budou za Blingy, ale to nevíme, a těmi skiny jsou Stellar Shelly, což je Recolor Star Shelly, Boomer Dynamite, což je Recolor Classic Dynamite, Deputy Brock, což je Recolor Old School Broka, Sheriff Shelly, Recolor Classic Shelly a Rock Rico, Recolor Ricocheta. Dále i dva remodely skinu, a to jsou Viking Bull a jeho nová variace Norse Rider Bull a Caveman Frank s jeho variací Prehistoric Franka. Červnová nová season ponese název Gods vs Monsters a přinese skiny Meduza Ems, což bude zase skin v pásu, a bude mít další dvě variace Safir Meduza Ems a Rabi Meduza Ems. Minotaur Bull, což bude zase ten skin, o který se budou dělat giveaway, RT Poseidon, což je první skin na RT od jeho vydání, což je docela vtipný, Dionysus Angelo, Harpy Melody, což bude ranked skin, a Athena Piper. Brawlerem pro tuto sezónu bude Barry, který bude epic a bude třetím brawlerem do Candyland Tria spolu s Mandy a Chesterem. Má backstory, že ho Mandy najala do Candy Shopu, aby v něm pracoval v kostýmu jednorožce. Chudák musí vydržet Chesterovo pranky a Mandy in chaos každý den, ale velmi hluboko v srdci je za ně rád a bere jako rodinu. Barry střílí rozstavenou zmrzlinu, která dává na maxu 1320 damage a zůstane na zemi několik sekund, trochu se podobá Barlimu. Když v tom stojí vaší teammate, tak je to healuje, a to o tolik HP, kolik je 50% z jeho damage, takže na maxu 660. Jeho superabilitou je chutné tornádo, takhle to řekli v tolku, kterým se dashuje a dává jim damage. Na rozdíl od ostatních brawlerů se mu nabíjí, i když healuje teammate. Barry dostane 30 gemový skin Dark Horse Barry. Paint Brawl Season, což bude sezóna, co bude v srpnu, nám přinese tyto skiny. Jellyfish Sandy, skin v pásu, a zase dvě jeho variace Jellyfish Sandy a Glowing Jellyfish Sandy. Tentacle Bonnie, Cuttlefish Jackie, Shell Blaster Gale, Aquamarine Sprout, což bude ranked skin, a novým brawlerem pro tuto season bude Clancy. Patří do Deep Sea Tria spolu s Otisem a Hankem, bude rarity mythic a jeho backstory je taková, že je v doslovém překladu voják měkýšů, který ve skutečnosti není humor, jako by se mohlo zdát, ale on to sám neví. Může se podobně upgradeovat na stage jako Surge, jen u něj se do další stage dostanete normálním útočením do enemy. Jak to se stage aktuálně vypadá, u něj vidíte v takovém kruhu, ty stage má Clancy 3. V první stage má útok jednu kouli a super střílí hodně koulí na docela v pohodě range. V druhé stage střílí dvě koule za sebou a jeho super má ještě větší range. A v třetí stage střílí díky jeho ocasu k těm původním dvou koulím. Ze druhé stage ještě další dvě ze strany a když teď použije ulty, tak se mu zvýší speed. Také dostane skin za 30 gemů, kterým bude High Stage Clancy. Nový mod pro srpnovou sezónu bude Paint Brawl, což je docela stejný název jako název season. V tomhle 3v3 modu je vašim cílem zabrat malováním co nejvíce plochy, abyste jí zabrali více než váš enemy team. Malovat můžete dvěma způsoby. Zabíjením enemy, kteří vybuchnou a zaberete část plochy na místě, kde umřeli, anebo je tam míč, který když vystřelíte, tak to maluje po mapě podle toho, kde je. Je tam také nová zeď, která ten míč hodně odrazí, když se k ní dostane, a můžete normálně malovat i přes místa, která už jsou zabrana. Máme tady reworky některých brawlerů. Frank, čím míň má teď HP, tím rychleji střílí. Meg v její mecha formě střílí víc projektilu, ale zase má kratší range. A Chester první Star Power bude mít teď normálně, tudíž k tomu, abyste měli 4 stage attacku, už Star Power nepotřebujete. A jeho nová Star Power bude dělat to, že jeho první útok bude silnější. Summer of Pirates skiny, Seedo Crafts, Buccaneer Barley a Menu Wardak, Super Samake skiny, Mr. Dragonfruit, což je skin za 149 gemů, a Bubble Trouble Ember, což je také skin za 149 gemů. 7 nový Hypercharge, první na Barleyho, jeho super hodí 3 velké padle, co dávají větší damage a ničí křoví,
ovšem na jezdě. Druhá na Franka, jeho super jdete do kruhu a nemusíte s tím tak vůbec mířit. Třetí na Angela, jeho super se teď posouvá s ním a není jen na tom původním místě. Čtvrtá na Piper, její super drobne více bomb, má větší range a když dopadne, tak to enemy odhodí a to jim taky dá damage. Pátá na Ems, její super teď odhodí enemy a jak je to poprvé odhazuje, tak v tom knockbackuje i její spray. Šestá na Rika, jeho střel se odraží ještě víc než normálně. A sedmá na Gaila, super je o dost větší a vlastně se vystřelí dvakrát. A docela fajn menší změny a novinky jsou třeba, že do menu bude přidán QR kód a když ho oskenujete, že ne vás to k člověku, který vám ho dal. Z homescreen můžete použít quick chat, můžete si přidávat friendy přímo hned po hře. Double XP, když hrajete v týmu, Hank dostane nový mastery title Brown Ready. Můžete teď na svém profilu vidět rok, kdy byl váš účet vytvořen. Je odstraněn limit blingu, takže jich můžete mít nekonečno, což je super, protože já mám třeba fakt hodně přes limit a nemůžu se ani vybrat blingy z pásu. Remodel Broka, který no můžete mi napsat váš názor na něj. Teď si můžete i přímo ve hře dát unikátní Supercell ID jméno. Na profilu teď vidíte vaší current rank position v pointech. Když teď unlocknete skin, budete mít custom background podle toho, z jaké témy skin je, což je velice cool. A free profile ikonka OG Brawl na tento QR kód. A to je, dámy a pánové, vše. Za mě absolutně úžasný update. Naprosto seriózně si myslím, že je to možná nejlepší update všech dob. Napište mi, co si myslíte vy, co se vám na updateu líbí nejvíce, jestli je něco, co se vám nelíbí. Podělte se mnou o vaše názory dolů do komentářů, všechno si to pročtu. Napište dolů do komentářů, prosím, hashtag Megabox, čímž pomůžete algoritmu a ukážete mi tím, že se video dokoukali do konce. Ještě jednou nezapomeňte na like a odběr, každopádně já už se s vámi pro dnešek loučím a doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně a ahoj.